Na lehkoatletickém stadionu Romana Šebrleho v Lanškrouně odstartoval již 4. ročník běžeckého seriálu Zemská míle. Velmi chladné deštivé počasí přivítalo závodníky první zemské míle v tomto roce. Jsme velice spokojení s tím, kolik lidí vlastně při tom počasí vůbec dneska přišlo. Nečekali jsme, že tolik lidí a tolik dětí hlavně se dostaví. Na start se postavilo 155 závodníků, kde převažovaly zejména dětské kategorie, které běžely od 161 do 805 metrů. Díky počasí se hlavní závod na 1,609 km posunul o 5 minut dříve. Startující tam měli před sebou 4 kola lehkoatletického stadionu. Rychlému závodu exceloval ve druhé polovině Vojtěch Mlynář, který si časem 4.35 doběhl o prvenství. Dneska to bylo těžký, déšť a vítr, takže bylo to dneska těžký. No. Závod na stadionu mu vyhovuje. Závodím radši na tartanu, ale když se jdu proběhnout, tak samozřejmě radši někam do lesa. Přírody. Za ním skončil na druhém místě týmový kolega Vojtěch Vondra a na třetím Petr Nechvíl z AC Choceň. V ženách byla nejrychlejší časem 5.13 Adéla Stránská. No nic moc, protože člověk je takovej zmrzlej, stuhlej, vůbec nestíne to zahřát ty svaly za těch 5 minut. Na druhém místě skončila Eliška Klausová z Vencel týmu Ústí nad Orlicí a na třetím Anna Krátká z Hvězdy Pardubice. Adéla Stránská nám prozradila, jaká je nejlepší příprava v takovémto počasí. Nejdůležitější je rozcvičení, aby člověk, když jde na start, tak byl zahřátý v teple a hodně rozdejchaný, aby nebyl takový zmrzlý, protože pak zatuhnete třeba ve druhém kole už nemůžete běžet. Druhý závod letošního seriálu Zemská míle se poběží již za 2 měsíce. 17. června se tu opět sejdeme na stadionu, doufáme, že bude lepší počasí. I když nám běžcům nevadí ani tohleto. Půjde o večerní závod. Celkově se tento seriál běží na 4 závody.